Čusko lidi, vítám vás u dnešního videa. Dneska si společně zadajeme Counterblox Roblox Offensive. Viděli jste první díl a moc se vám líbil, tak jsem se rozhodl, že natočím další. Takže budeme tady. Ano, teroristi. Je mapa Agency, tu určitě všichni znáte. A vidíte, že jsem si změnil postavičku. No, to nevidíte. Dávám na ní odkaz do popisku videa. Možná na tu postavičku moji, abyste si mě mohli přidat. Aha, my už jdeme a si ještě můžu nakoupit něco. Ještě rychle si něco nakoupím. Já to dělám, že si takhle prostě šetřím ty peníze. A to si něco už koupím, takže... No, tak na zabunu, protože vidíte, co měl. Já měl normální klock, prostě jako. Takže, prostě on měl, ale on měl FAMAS, takže se to zbraní jmenuje. To je jedno, prostě. Takže to, dobré, dohráš to. A jsem chtěl mít a... Vypo, ale to si nemůžu dovolit ještě. Tady máme peníze, tady máme to, takže oni tady přidali, že si můžeme koupit helmu. Tady je celý armor, prostě tam dovolí, tak já nemám čas. Tak já si koupím tekášek. No nic, tady mi to trošku pokýlit. Protože už je nejvyšší čas na to. A docela hrajeme dost dlouho a natáčíme. Já trošku přidám na hlase, protože aby mě šlo víc slyšet. Teda, když už jsme u toho. Já mám tak divný hlas prostě, když tak... No, kill. No, jeden jsem se připojil do té hry. To někde bude. Ne! Kamo! Čorka jedna. Jo. Lidi, ale super, si jsme prohráli, ale vzal jsem si od něho zbraň. Chtěl jsem to si to od něho vzít. Super. Pokud budou vidět prsty, tak fakt se omlouvám, ale moje kamera není tak moderní, prostě jak ty ostatní. Takže možná bude trošičku magneta. Takže to je trošku bočí. No jasně, že ano. Hra sama. No nic. Pokud něco uslyšíte, tak pardon, ale prostě a mámku tak někde prostě. Kde je náš? Jo, on tam kempí. On má vipo. Snipnu. Takže má to vipo. Tady. Já jsem spíš si dověděl, jestli s tím někoho aspoň snipne, když má to vipo. Já vidím. Takové, no ale hezky si to dává tady. Hoši. A mám vipo, nebo tady jsme si mohli koupit ještě toto. Ale teda k čemu vipo je lepší. Říkám. Tady je odpoň na jednu ranu, ne na nějaké zase... Proč nikdy netrefil, what the fuck? No nic. Trefil jsem si, říkal, že jsem spadl se zlomou nohu. Pane bože. No vidíte. Ej, ty.
No, vykylo. Ty. Vlastně. Ale vyhráli jsme. Kámo, čau. Tvoje hlavička je taká... Tam má taký opasek. Já jsem trošku do ucha. He. Do ucha. Když tak, no tak jako to nevadí, neuškodí, že jo. Tak to je trošku, to nikdo neviděl a pane bože, prostě, no to jedno, neřešíme, to nikdo neviděl. Garyl. Asi ho zabij, když už tam jsteš, ne? Nebo se aspoň pokus ho zabít. Tak, o, kámo, za tebou. Bracho, za tebou je. Ne, on si ho prostě nevšimne. No, ten tam ještě s Glockem za, a s VIPem, jo, prostě. S AVPčkem, no. No, kámo, aspoň ses ukázal, že tady je frajer správný. 6 minut. Já to tady totálně nechápu. Já zkusím, já jenom jako vím lidi, že je to ta zbraň trošku kovnu, jako nechci se říkat, že je kovnu, ale prostě je to pravda. A tak prostě jsem si ho musel vzít, protože to ten jako má AVP? To mi řekni, že nemá na AVPčku, jako. To mi řekni, zrovna. Oh, epický, epický pád ze schodu. Tak je on, tady. Kámo, to tvoje, to tvoje očičko je hezky a hezký. Můj tež do oka. Aha, tady je... Tady je to také počítače, kompe. To si to hraje na notebooku. To to nevadí, že? Kámo, nech mi tu. Pokud to bude špatné pozadí, tak se to mluvím. On tady má vždycky ty sniperky, tak hovnu úplně. Normálně, takže jako to je prostě na nic. To co za zbraň G3, CSG, tak CSG, jako klasika. No nic. Já jsem tu měl mapu, tak si mi říkal. Jsem tu měl mapu. To je klasika, prostě mokalo, že? Mám, že na zátočení. No nic, no. Už tam prostě... Kamaráda, co to je očičko? Hezký, kamo. Hej, vyměníme to? Dal bys mi to? Jo. Tak umři. Bože, když... Tak o, kdy mě to AVPčko? Kámo? To jsme... No a kámo, jsem chtěl, ale tam to měl lepší skin. Ale oni jsou jenom 4. Počkej. Lidi, takže máme to i s Vikim. Lidi, normálně hrajeme to i s Vikim. Vicky 4-7. Vicky je proti nám. Máme, je to známá i Vicky, takže já jsem zrovna natáčím. Takže zdravím Vicky do videa. O, to nemuseli dělat, jo? Takže zdravím tě, Vicky. Ale mohl hrát s náma, když už tu, no, ona se šestá. Ty jsi taky hajzl. Taky čorka.
Natočíme 10 minut, no nic. No nic, lidi, asi to ukončíme, protože to nechci dál zdržovat. Dajme si... Ty čorko! No a se s mamou učím. No a uroši ura. Čus! You make me feel so...